Zdravím vás, tady Lex a se mnou je tu opět House Park, The Stick of True. Battersy, ticho buď, teď mám úvod. Takže vítám vás u této úžasné hry. Jsme v další části a teď si musíme dát na svou stranu goty a rozhodnout se, jestli půjdou ke Cartmanovi anebo ke Kyleovi. Tím pádem já se budu muset oblíct, tři nové přátelé, ok. Sparky zrovna vysadal takový hovno, který vypadá úplně jako Cartmanova hlava, ok, tak to jsem potřeboval vážně vědět. Dáme si gotickou čepici, gotické oblečení, gotické rukavice, to by se mělo stačit. Ahoj! Oh joy, it's Butthole the Barbarian from the Dungeons of Dumbass. You gotta admit, he looks better. Yeah, he's almost a goth. Being goth isn't just how you dress, it's a frame of mind. It's time for you to prove that you go against society's rules. Yeah! There's a big PTA meeting happening right now at the community center. You need to walk right into the middle of that meeting and take this sign to their table. Yeah, that will prove your individuality. Go on, beat it. And don't come back until you have a picture of that sign taped to the PTA table. Super. Super, super. Takže máme nějakou ceduli a musíme se vyfotit v komunitním centru s touhle s tou cedulí a v tomhle s tom přiblblom oblečení. OK. OK, OK, OK. Tak, kde je to komunitní centrum? Tady. Tak to je hned vedle, fajn. Jsem rád, že nám to nestěžujou autoři hry. Tady už jsem, to už jsem si asi vzal. Fajn, Battersy. Dobrý den. Nějaký drobný. Kámo, nekoukej na to a odhrabuj to, ne? Za co tě tady platíme? No již, párkrát do něj seknout a už maká. Takhle by se mělo na ty, nechci říct, cikány nebo někoho takovýho. Nebudu jmenovat cikány ani uprchlíky, nebudu. Thanks for coming, new kid. Everyone, this is the kid whose family just moved to town. We've become very close friends. His name is... What's your name? Lexa, úžasný. Well, anyway, this child and I witnessed something last night, and I'd like you to hear his story. Go ahead, kid. Tell them, you know, about all the... Go ahead, tell them that stuff. This is a waste of everyone's time. If the PTA isn't going to do something about Taco Bell taking over, then the rest of us parents will. Come on! Fine. Okay. Just Randy. Jak se máš? I saw you on the ship. You have pretty good control over. Jo, to jsem se nevěděl. Kde to tady hraje? Know how you're feeling, okay? But this isn't gonna solve anything. We've got to get inside that Taco Bell and find out what's really going on. Help me with that and I'll help you with this. I saw you on the ship. You have pretty good control over your farts. Meet me in the bathroom. It's time for you to learn some real power. Oh, Randyho penis? Možná. Why don't you exercise your free speech at home, little boy? A proč ty si neuděláš nový účes? Don't be screwing around in here. Víš co? Fuck the conformists. Why are they a good lay? No, abych měl goty na své straně. I have a bad hoarding problem, okay, but I got past it. Now I can just throw things away. Would you mind throwing this away from me? I just need it thrown away somewhere very specific. I'll show you on your map. Okay. This is a PTA meeting, young man. Be on your way. To já úplně zmizím v těch jejich tukách. Dobrá, jdeme za Randym. I can tell you have potential, but you are undisciplined. Let me show you what I mean. Come at me. Try and fart on me. Come on. Yeah. You call that farting on someone? You missed by a mile. Try again. Hi, Tom. See that? Your farts over there somewhere. Didn't come close. So, what do you do when people can block your farts? You must learn
to control your farts to move and release at a specific time and place. I'm going to teach you a fart called the sneaky squeaker. Záhodný slídil. Don't believe me? Try and block my attack. Okay. You see that? I distracted you. Distracting your opponents is key to battle. Look, let me show you again. Pay special attention to the viscosity. Okay, you try. Make your fart detonate behind me. Dobra, zkusíme to. Oh, hey guys. Oh, Mr. Mackey. Now it's your turn. Use sneaky squeaker to distract Mr. Mackey over to the corner there. Dobra. Hey, did you guys hear that? Sounded like a chipmunk. Very, very good. Now use what I taught you to sneak inside that Taco Bell. Find out what they're up to and report back here. And no matter what happens, never fart on anyone's balls. Got that? Right. Dobra. Nebudeme prdět na ničí koule. Fajn. Takže musíme do Taco Bell, tak už nemusíme mít na tenhle ten směšný obleček. Takže si dáme své úžasné věci na zpátek. I když jsou teda brutálně pod level. No, ale nic lepšího zatím nemáme. Dobrý den, slečno. Ne! Tak, kde pak máme obnova rovnováhy? Hele, tady je obnova rovnováhy a tady je taky obnova rovnováhy. Dobrá, tak než se tam doplahočíme, tak zkusíme, co je ta obnova rovnováhy. Já teď nevím přesně. Jo, ale tady něco. To je ono, jo. Super. OK. Fajn, konečně se dostaneme k téhle truhličce. Black Tvar Money, sorry. Fajn. Tak, uděláme rovnováhu ještě. Počkej, jak to může jít? Takhle, dobrý. Rovnováha by měla být ještě někde tady, vlastně u kostela, jo. Tak jo, dojdeme ještě ke kostelu. Bum! No, tak tady máme ty pytlíčky ještě. Na ty kašlem. Tak kde je to Taco Bell? Ale tady máme... A další obnova rovnováhy, no tak když už jsme tady. Dobrý den, pane. Buttersey, ty vole, zase tak vtipný to nebylo. Fajn. Co dál? Tady nic. Jimbo, jasně. PTA problém, takže jsem. Fajn, tak se uvidíme tam. Good, jsme tu. Tak co se to tady děje? Folks, there's nothing to be concerned with here. Absolutely nothing out of the ordinary is going on. Simply getting ready for the grand opening of a new Taco Bell. New Taco Bell opening soon. Very big Taco Bell. It's going to open in a few weeks. Thank you. Will this Taco Bell be serving enchiladas? What? Well, is it going to be a full menu Taco Bell, or is this going to be one of those Taco Bell KFC combos? We got a guy out here asking a lot of questions. Just stick to the script as laid out in the protocol. But he wants to know if the Taco Bell will have enchiladas or not, sir. Damn it, we don't have a contingency for that. Michaels, isolate and neutralize the threat. Yes, sir. Look, it's a simple question. If this is going to be a huge Taco Bell, will it serve enchiladas? I think we have a right to know. Mark? Folks, we know you're all very excited, but for your safety, we ask you stay clear of the construction site. Mark?
OK. Takže. Budeš muset použít záludného slídila, aby ses dostal přes stráže, když je záludný slídil zvolen, zmáčkni a drž g. Dobrý, a můžete mi říct, ty vole, jak si zmíním ty prdy, protože já vážně nevím teď. Kvěčkem to nejde. Véčkem jaký ne? Jo, Ečkem, no konečně, ale když předtím jsem Ečko taky mačkal. God damn it, hro. Ovládej, pane si. Tak tady? Ne, počkej, já je asi musím odlákat někam. Sem? Dobrý, jdeme, rychle. Ah! Dobrý, jsme tam. Fajn. Použij záludného slídila ke smatení nepřátel, takže se můžeš proplížit úplně všude. Bez boje. Dobrá. No to si píš, kamaráde. Pojď sem. Šup. To naštve, co? Soráč. Já ti tady jenom oberu, otušku a další věci. Co máme tady hezkého? Nějaké věcičky, super. Tak, teď mimozemská sonda, asi. Aby jsme se dostali nahoru. Počkej, něco nám tady svítí. Tady čekat. Vystřelíme na to. Když to svítí, tak na to vystřelíme, ne? Drsný. Já jsem ho mohl zavřít, já ho rovnou zabil. Proč ne, víť. Tak, koukneme se sem nahoru. Co tu máme hezkýho? Kamenné kladivo. To zní dobře. Kaš. 2x164. No, tak jo. Tak jo. Modifikovat. Tohle to si dáme pryč. Dejte pryč, nevybaveno, vole. A modifikovat. Co to tady máme nového? 25 mrazivé poškození. 50 mrazivé. Zkusíme mrazivé. To jsme ještě neměli. Zkusíme mrazivé poškození. A co máme tady hezkého? But so far we've been unable to stop the UFO from leaking the toxic waste. We've contained all we can, but there are no guarantees an outbreak will not occur. And does the alien liquid appear to have the same effect as last time? I'm afraid so. When the alien waste reacts with organic material on Earth, it turns things into Nazi zombies. Nah. Ignite a non-linear pulse. Here we go again. God damn it. I'm so tired of Nazi zombies. So overused. If the wrong person gets their hands on that green toxin, it could totally spread and we have a big problem. All right, we're going to have to completely obliterate everything in a 3-block radius. To je skoro celý souspad. The bombs and bury it all. Then make up a fake story about an earthquake. We can contain the outbreak this time if we act quickly enough. Let's move. Everything we've just talked about has been recorded onto this tape. I'm going to leave it alone here for a few minutes, then come back later and have it encrypted and locked away so nobody ever hears what was said in this meeting. Yes, good idea. Jo, ok. Takže naším úkolem asi bude získat tu nestřeženou pásku. Poda. To si píš, Buttersy, ty vole. Teď ten frajer zabil dva vojáky, ale my ho dostaneme. Ty pičo. Dobrý, skoro jsme ho zabili. No, na dvě rány, proč ne? To je slušný. Tak, okrademe zombíka. Okrademe tady policajta. Svatvesta. Koukneme se na svatvestu. I když teď máme dobrou tu elfskou. No, uvidíme. Stejně to na 8, takže přidá zvýšení schopnosti, když máš pod 15% HP, přidá 30 brnění. Neprůstřelné cokoliv, kromě kulek, ale pořád bolí jako čert. Dobrá. A ještě pokryhu. A ještě rukavice, že máme celý set, jo? Rukavice, 10 brnění, minus 12, 15% poškození, OK. A co máme tady? Útočíš znovu, když zabiješ nepřítele. No, tak to je hodně dobrý. Hodně dobrý. Máš ještě něco?
Nemáš. Jo, USB disk. Fajn. Tak, koukneme sem. Vememe si to tok. A! Ah! Ano, Batrsi, máš pravdu. Tak. Dobrá. Jdeme sem, anebo... Jdeme sem. OK. A proč si nemůžu vzít ten samopal, ty vole? Já mám nějaký pojebaný kladivo, ty vole, abych si radši vzal ten samopal. Co to tady máme hezkého? Nic? Oh, shit! Au. To je zajímavé, ty vole. Jak tak rychle si stihli udělat zahubení? Ne. Batrsi! Jak tak rychle si stihli udělat to? Nacihákový kříže, jo? Levím, dobře. Jdeme na mlhu snů. Bom! Jsi omráčen, kámo. Tak, Batrsi, co umíš? Profesor Chaos. Butters se transformuje do zlověstného génia profesora Chaose a provede náhodný devastující útok. To musíme. A třeba sem. Vyber jejich osud. Good. Ne, že by to bylo něco úžasného, ale good. Dobrá. Potřebujeme oživit pana Buttersa. To je, podle mě, je Butters nejlepší ten kámoš bojovej, co tady je. Tak. Vystřelíme Dildoránu. Odolnost, jo. A co ty, taky odolnost. Ne, počkej, a tohle? Nic na to neříkej. No tak pojďme na tohle. Good. A co Butters? Butters nic. Butters asi fláke tohle prostě. Fajn. Ne, Buttersy. Tak, jdeme na něj. Ohohohohoho, hezké. Tak jo, je po nich. Páska na rukávu, dobrý název. Pro naci pásku. Tenhle je nic, jo. Tenhle nic, ok. Tak, kam teda máme jít? Asi za Randym. Máme jít za Randym zase. Vrať se k PTA, jo. Takže zase za Randym. Tak se uvidíme u Randyho. Tak, a jsme u Randyho. Super. Čus. What's this? It's a recording. There's data on here. Did they say anything? What kind of Taco Bell is it going to be? When are they going to be finished building it? All right. We're going to have to completely obliterate everything in a 3-block radius. What? Send charges underground to blow up the area and bury it all. Then make a fake story about an earthquake. They're gonna just blow up 3 blocks? Sons of bitches. You sons of bitches! What gives them the right? I knew there was more to this. It's not a simple Taco Bell we're dealing with. It's the most massive Taco Bell ever built. You see, ever since the whole Doritos Locos Tacos thing, Taco Bell thinks they can do whatever they want. Well, not here. Not in our town. You've done well, new kid. We're not going to let Taco Bell win. I'll take that picture you wanted now of you with the PTA. Oh yeah, to jsem potřeboval. Úroveň 8. Super, takže si můžu když tak vzít ty svaťácký věci. I když popravdě mě se moc nelíbí, takže si asi nevemu. Pokud se povede, dostaneš dodatečné poškození pro své schopnosti. OK, proč ne? Tak, jdeme. Jdeme zase ke gotům. Hele, tady jsou... O, to snad ne, tady jsou ty náckové zombínaci. Pošleme na něj. Tady emákům ukážeme naši fotku, kterou jsme si museli teda pracně vybojovat. A uvidíme, co na to řeknou. Blbéčku. Se musím zase převlíct.
God damn it. Tady. Dobrý. Whoa, he did it. Nice. Yeah, but he's still not goth. He'll have to pass the final test. You may look goth, Frodo, but can you dance goth? Sipíš. Less enthusiasm. Totally fucking bullshit. Oh yeah. Ah, oh, goddammit. I'm feeling the rage. Ale jo, to bychom měli zvládnout. Bert! What do you think? He's pretty goth. He's pretty goth, right? Yeah, that was pretty good. I felt his pain. All right, new kid, you've officially proven yourself. Yeah, just tell us where you need us and we'll be there. All right. Tak, a teď jenom nevím, ke komu je dát. Asi ke Cartmanovi, ne? Já budu bojovat za lidi, protože od začátku jsme u Cartmana. Takže... Já nebudu trvat partu. Půjdeme ke Cartmanovi. Ale zkusíme udělat nějaký ty vedlejší úkoly zatím. Moc času asi... Kolik máme, no? Nějakých... 22 minut, plus minus. Tak uděláme nějaký vedlejší úkol. Vedlejší. Co tady máme? Obnova rovnováhy, no jasně, no. Tak, se partneme sem. Aby jsme obnovili rovnováhu. Co je tady? Ne, to jsem nechtěl. God damn it. To jsem vůbec nechtěl. Oh, kočičky! Tady jsou zombie kočičky, nebo co? Tyve, já už si to vůbec nepamatuju, tu hru. Jimbo, toho necháme být. Jimba nechceme teď. I když bychom asi mohli, co? A na toho kašleme. Nechaj mě bejt, super. Tak, tady musíme mít někde tu vlečku rovnováhy, ale půjdeme na holčičky, ne? God damn it! Nová zpráva od Pita. Tak se koukneme na Pita. Mám tady účet jenom, abych mohl jim říkat, jak moc to stojí za hovno. Jo, kámo, takovýhle účet mám taky. Fajn, ale tady je ta rovnováha. Boom. Co ty? Come play hide and seek with us, you're it! What the fuck? Tady jsou tyhle si škvrňata. A musím je hledat. Abych řekl pravdu, tak tohle je snad jediný vedlejší úkol, který jsem nesplnil, protože jednoho toho parchanta jsem nemohl najít. No, tak si veliš prdel. Tak. Fajne, tady máme ještě nějakou truhličku. Dobrý. Kolik je ještě těch map, ty rovnováhy? Znič prapor u otroka? Tak to už je jenom jedna, OK. Takže už jenom jeden praporek. A budeme mít obnovenou rovnováhu. Tak kde pak je? Tady. BOOM! Oh yeah. Vrať se za psím bobkem. Dobrý, tak jo. Úkoly. Co třeba senzor k větrnému kohoutovi? Tam jsme ještě nebyli, že jo? Tak se tam koukneme. Koukneme se na tu farmu. Tam v seriálu vlastně Cartman vykydlil rodinu toho Scotta nějakýho, ne? Scott, ježiš, jak se jmenoval, já teď nevím. Nevím, ale to bylo docela drsný. Oh yeah, ahoj. Ha, nepodojili. To mě zklamalo. Klíč od stodoly nemáme. Ale pojďme nahoru. Kuk. Ahoj. Tady je něco. Buttersy, krým mi záda. Fajne. Tak, to bychom měli mít všechny. Oh, vrátit se k El Gorovi. Dobrá, ale kde je ta flétna? Proč nemůžu udělat tu flétnu, kámo? Asi si zvolíme teda... Jimmyho, že jo? Jimmy, ano. Co jsem Jimmy? Hey, get off my ranch! Sorry to bother you, sir. We are elven warriors of the forest.
I understand you might have a flute for sale. You want to buy the flute? It just so happens I'm a level 10 bard, and a flute is just what I need to play magical songs of enchanting. A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of enchanting. Magical songs. Dobrý. Kámo. A flute is just what I need to play magical songs. Magical songs of enchanting. Jsem si dneska koupil Kinder Bueno po dlouhý době, tak si ho asi otevřu, ty vole, než se tady ten idiot vykoktá. Jednou na základce, asi ve třetí třídě, jsem měl od rodičů pěsvačině Kinder Bueno. Můj mi to rodiče moc nekupoval. A jednou jsem si to přinesl do školy. Yeah, well, only problem is the flute's in the barn, and there's where the crazy cattle are locked up. Damnest thing I ever saw. Some of the cattle started acting real funny. I tried to calm them down, but they shouted something in German and then tried to kill me. Well, don't worry, sir. You just need the help from a level 10 bard and his warrior friend. Leave it to us. All right, if you say so. Here's the keys to the barn. Fine, máme klíč od stodoly. Ale bych dopověděl moji historku z mládí. No tak asi v té třetí třídě jsem si přinesl do školy Kinder Bueno, to tenkrát jako byla novinka, že jo. No a žeru to, tu jednu tyčinku, že jo, a potom přišel ke mně spolužák a on měl nějakou buchtu, nějaký závin a on říkal, je, dej mi tu druhou tyčinku, já ti dám půlku závinu. A já říkal, hele, dej mi půlku závinu, já ti dám půlku ty tyčinky, tyba. Tak jsem mu uloupnul vlastně ty dva čtverečky, ty Kinder Bueno, dal mi půlku závinu. No nevyplatilo se to, vyplatilo se to. Oh yeah! Oh, god damn it. No, si krávy. To počkejte, já jdu švejkám Kinder Bueno. No a mezi tím, hele, mrazivý trusíř. A tu mrazivý trusíři. Dáme tohle z toho. Ohoho! Jednou ránou jsme zabili krávu. Jsme docela mástři, ty vole. A, teď jsem to nestihl zmáčknout, škoda. Jo, co to kurva. Dobrý. Jsou kamikadze krávy, ty vole. Na to si vůbec nespomínám. Dobrý. Tak, pozbíráme tady nějaký věci, co tady měli, kravičky, ubohý. A koukneme se po té flétně. Jak se dostanu sem? Jak se tam dostanu? Já tam chci! Jedno. Jdeme nahoru. A tam by měla být Jimmyho flétna. A pozor. Tohle to asi odstřelíme. Kdyby se to dalo... Jo, dobrý. Piu, piu. Ne, tak trošku z dálky. Tak co to je za cheaty tohleto? Fajn. A teď si uprdneme dračí hřev. No, dobrá. Trošku blíž asi. Tak co je? Fajn. Dobrý. Flétna. Máme flétnu. Jimmy. Vrať se krančeřovi, OK. A tohle co můžeme taky nějak odprdět, nebo? Kašlu na to. To nepotřebujeme. Věcí máme dost. Takže, fuck you. Rančeři. Zabili jsme noci krávy. Hey, you did it! You elves are pretty alright! Did you find the flute? I sure did, Rancher Bill. And now my bardic abilities will be greater than ever before. Well, you earned it. See you around. Dneska už nikam, protože to asi bude konec téhle epizody. Ale určitě se uvidíme příště, Jimmy. Nevadí, že tě mlátím, víc. O, pojď do zadečku. Bam! Dobrý. Jsem rád, že jste se dokoukali až sem. Pokud jste se dokoukali až sem. Mějte se hezky a uvidíme se u další epizody, takže pa.
Pow!